Takže já jsem se opřel o zeď. To je strašný. Fú. Jo, tady je Leo. A za kamerou je Tom. A my vás si dáme u dalšího mega super čepr videa, co jsem neměla říkat, já, ale to nevadí. Ale nevadí. Lea totiž se mnou přišla s takovým určitým nápadem. Chci ti něco ukázat. Pojď, ano, pojď, pojď, pojď. Bacha, bacha, uklízíme tady, takže tak. Do skladu. Tak vítejte v mém YouTube skladu, kde máme všechno, co potřebujeme k natáčení videí. Ale my jdeme se dozadu. Já tady totiž mám něco, co se nám hodí do videí. A víš, co tady mám? Netuším. Jojo Siwa Slime do vany. Jojo Siwa Slime do vany. Dobře. A úplně divnej cizí slime do vany. Takže máme triple sliz do vany. To mi trochu napovídá, že asi budeme plnit vanu slizem teda. To by asi jako mohlo být. Co tam čteš dobrýho? Čtu tam, že se to má použít celý do 40 litrů slizu. Takže to kolik má zhruba tak půlka vany? No, takových 50-60 bude mít, no. Vezmeme dvě Jojo. Dobře, to budeme přeslizovaný. Takže děláme to? No, jdem na to. Tak se to stane? Jdem na to. Tak jdem na to. Takže všechno začíná od počátku, což znamená, že musíme naplnit vodu. A Tome, já nechci malou vody, já chci hodně vody. Hodně vody? Hodně Ježiš, vody. Maria, to budeš se koupat v totálním slizu, ale. Chci se koupat v totálním slizu. Dobře, tak za mě vodu. Dáme vodu. Tak jdem. Mám si dát to asi jo, ne, jak bych mrzla. Asi jo. Dámy a pánové, vítejte u slizového videa. Počkej, to je zase další slizový video. Je další? Zase další slizový video. Furt samý slizy, vy. Samý slizy, hele, jak tohle to funguje? No, prostě to tam nasypeš. Simple set. Mám to dát. Zasypat, hrát a vzpět. Jo, takže to jenom dáme do vody a stane se sliz. Takže tohle nepotřebujeme. Počkáme, než nám nateče voda do vany a hned se vám ozvem. A já bych řekla, že už to asi stačí. Já už tam chci. Já otevřu i ten druhej. Jestli mě slyšíš nebo ne. Máme tady celkem 4 pytlo 6 slizů. Já se těším. Přichází kouzlo. Jdeme dát slizu vody. To mě zajímá, co, jak to s vámi dopadne. Když to je zelený jak nějaká vařina. Počkej. Hustě. Oh. Vidíš to? Hezky. A ty kameře to není až tak zelený, musíš ne? To dát ještě. Ještě? Ještě. Oh, to voní. Takže přidáme ještě sliz. Viděla jsi to? Jak to dopadlo na tu hladinu. A ty tam chceš dát ještě? Ne, já to chci mega slizový. Mega slizový, takže přidáme ještě další dvě. Jo? Je. Yeah. To je kekero. Teď je to skoro jenom voda. Ale go in. To ještě není slizový. No a co? Dobře, tak běž dovnitř, no. Dej si to. Ježiš, ty jsi tam ponořila celá, jo? Ty seš blázen. Je to slizový, je to slizký, ale je to teploučký a příjemný. Jo, ukáž. I když to jako nechtěla, aby se v tom koupil každý den. Ježišmarja, to je normálně jak v bažině. Já se fakt přijdu, jak kdybych byla v nějakém takovém tým bažinovém. Takže my jsme naplnili vanu slizem. Jej. Ale je takový kekel, no. Ale přijde mi, že je to málo slizový. Čekal jsem, že to bude víc slizový teda. Asi já. Možná víš co, má to být jenom na 40 litrů jeden balíček, což znamená, že my počítáme, že tady máme 160 litrů teda. No tak to je, to nemáme, že jo, to máme podle mě takových, kolik jsme mohli napustit, takových 80 litrů jsme mohli napustit. Zase ono záleží, že jo, třeba se to fakt ještě rozpustí, jako to nevíš, jo. Ne, to musí být hned. Podívej se do návodu. Dobře, a tady doporučujou použít půlku sáčku na 1 litr vody. Takže to mi nějak nevychází. Tak v tom případě musíš jít do našeho slizového skladu a najít tam ten balíček. Ano. Protože ten říkal něco jiného. Začínáš tam dělat nějaký cucky to. Cucky? No, začíná to slizovat. Hele, mám tady teda ještě jeden balíček. A ten píše na 40 litrů, že jo? A kde jsi to četla? Někde vzadu myslím.
Jedno balení prášku rovná se až 40 litrů slizu. Dobře, tak to nám vychází to. Chceš tam zůstat? Chci tu zůstat. Takže dámy a pánové, máme tady další. Dej sem fialovou. Takže je to prej třpitivý. Glitters! Oh. Wow! Oh. Tak teď je to ale teda hnusná barva. Fuj, nežíš, tak ten barva strašně. Ježišmarja, no tak to je trošku jiný sliz. To je trošku... Hele, máme černou barvu. No, je, ale vzadu je za tobou je to ještě hodně zelený. Ježiš, wow, to je nechutný. Tome, to je absolutně něco jinýho. Tohle je sliz, jako sliz. Hele, asi tady se jako nemá cenu zvedat. Pojď se podívat tadyhle na okraj, když takhle vyplavíš ty třpitky, jaký tam jsou hezký, jako... No. Sleduju, v tom slizu je spousta takovýchto věcí. Když se podíváš tady na okraj, když vyplavíš takhle spoustu různých to barevných věciček. Mhm. No to jsou ty třpitky, ne? Pustý, že? Ale teda je to takový černý. No, tak je to takový hnusný. Podle mě to bylo fialový, ale jestli smíchali tu fialovou a zelenou, tak je to takový kekilovitý. Tak Tome, přišla se na první challenge. A to je... Fuj, to je hnus. Vsadím se, že neuděláš. A musíš říct, vsadím se, že si neponoříš nohy do tohohle slizu. A to znamená, že to musíš udělat. Chápeš, to byl jenom takový lehký vštěch. Takže já ti dám prostě úkol. Yes! Musím ti dát úkol, jo? Musíš mi dát úkol, ale to je Tome, hele. Fuj, to je strašný. Tak. Jiu, hele. Já bych chtěl úkol, abys to ochutnala. Ne. To bys mi nedal. Takže ti dáme nějaký jako úkol, jo? S tímhle. Fuj, no to je strašný. Strašně to, slizový to, mě se tady líbí. Dám ti úkol, aby si potopila hlavu. Ne. No jo. Jste ready taky? Ne? Protože já? Jo. Ty krásu. Takže jakoby, co na to říkáš? No, jako, víš, je to tím, pěkná humor. Já strašně cítím úplně, jak se mi přilepilo to triko všude. Oh. Ale je to docela zábava. No ale, jakoby zkoušíš si, jak se Shrek koupil barvně. Ježíš, to úplně prdí. No, jak je ti v tom slizu? Jakože takhle je to příjemný. Ale když jsem tam měla ten bubliček, tak to byl... To je docela kekilovitý, no. Jo, mám úkol, musíš zabublat do slizu. Fuuuuj! Yeah. Já to mám fakt v tom boku. No. To je krásný, jo? Vypadáš jak paní Šreková. Kdybych mi podal ručník, to třeba ne? Když jsem ti podával už. Tak máš ještě jednou! Nebuď labuď! Ty jsi labuď. Jak ti je v tom slezu? Hezky, dobře, nechce se mi vylízat. Jo. Fakt je to fajn. Podívej se na to. To je takový černý krkel úplně. Ale pěkný. No, moc pěkný teda není. Hele, právě, zabudli nám do slezu. Ale myslím jako pusou, jo? Ty jsi zlej. Samozřejmě, že jsme nic jiného s divákama ani nemysleli. Ježiš, Tome, pojď jo, já můžu úplně cestovat, jak se mi zlíbí. Ježiš. Počkej, já musím dolů, počkej. Tak, dobrý leháru tam hodně. I'm ready. Fara na konec dnešního videa, tak se zapamatuju a střihni to tam. No jo, je čas, aby si vylezla. Já nejdu. Z bahna. Já nejdu. Vylez se z bahna. Já se cítím jako mermaid unicorn. Vylez to z bahna. Nejdu. Dělej. Ne, ode dneška mi říkejte paní Shrek. Tak já nejdu, budeš se jenom ty a já tam nejdu. Ne, musíš, to by se divánky zklamal. Aj, mě to tak nechce. Počkej, mě to strašně klouče. Já se nemám jak Chápeš, že jsme naplnili celou vanu slizem. A teď se to koupem, ježiš, to je nejdivnější content, co jsme mohli udělat. Vstadu, jo? No, pěkný. Ježišmarja, pojď prosím tě. Tak teď sleduj, jak se to bude úplně, jak to se mě potrče. Ty kráso. Co ty na to? Fuj, ježiš, to je strašný. To je úplně kekel. Pojď. Tome, šáhni si na moje vlasy. Hned. No. Fuj, ježiš, fuj. Fuj, vidíte to. Blé.
Můj bože. Já tam nejdu. Jdeš? Já tam nejdu. Jdeš a jdeš i se svojí čepicí, hm? Ne, já tam nejdu. Tvůj úkol, Tome, je, že dovnitř nevlezeš i s čepicí, hm? Jakože musím s čepicí? Jo. Kurňa, ne. Tak, teď jsem to za sebe jakože stáhla. Ježíš, to je, fuj, to je jenom. A ty sleduj tohle, jo. Slyšel jsi to, sleduj. Pane bože, diváci, jestli na tohle koukáte, tak vás obdivuju, protože to je takovej hnus. Tohle doma nezkoušejte. Ne, to fakt nezkoušejte. Tak jo, já se asi utřu ruce a vezmu si kameru, hm? Co ty na to? Dobře, jdem na já to. Já to mám všude. Dále, pánové, přichází trest smrti. Hele, Tome, já myslím, že už tam něco máš. To se o mě potřeba, frajerko. Tohle jsem nikdy v životě nečekal, že bych já ve svých 23 letech se koupal ve vaně plném slizu. To jsem v životě nečekal. V černém slizu ještě k tomu. Fuj. Mám tam jako blíst, jo? Jo. Ne, já tam nechci. Fuj. Pane bože. Pro diváky to musíš udělat. Proč jsem si souhlasil, že to nemůžu dělat? Fuj. Ježiš, to... Mě to úplně... To klouže úplně. Ukáž? Ne, že to úplně... Ježiš. A jsi tam. Za co? Proč? Proč to dělá? Hačí. Proč? Hačí. Já tam ne, já nechci. Hačí. Já nechci. Já tam nechci sedět. Já si z toho chci vykoupit nějak, prosím. Já tam fakt nechci. No tak vykoupí se z toho tak, že tam ponoří svoji čepici. Ne. Ale co já bych pro vás neudělal, ale ježišmarja. Doufám, musíte dát povinně like na tohle video, protože... No musíte, no. Musíte tam dát like a když tam bude 10 000 lajků, bude part 2. Ne, prosím, ne, já tam tak strašně nechci. Uděláme další video se svým. Ne, neuděláme. Takže si do toho mám jako sednout. Takže 10 000 lajků, mám se do toho jako sednout, jo. Já máš udělat hačí. Šup, hačí. Na čo? Fuj. No. Fuj. Ježiš. Teď je to větší slis, než to měla ty. Ne. Jo. Hele, to normálně... A jo, ukáž to. Normálně se... Hezky. To není hezky. Jo, boží je to. Tome, co ti se na tom jako tak nelíbí? Můžeš mi říct, proč se právě koupu ve vaně plného slizu? Protože jsi youtuber a to youtuberi dělají divné věci, na který prostě lidi koukají, jakože je to divný. Ale já jsem jakoby... Tome, já ti to povím takhle, čím divnější seš, tím úžasnější seš. Ne? Tak to jsem teďka asi hodně úžasný, ale... Fuj, no to je kekel a já to mám pět po nohách, cítím, že to... A to ještě nejsem potopený celý, takže je to dobrý. No. Ale takhle je to dobrý, já se jakoby, je to cítit, jak bych byl, hele ten pocit, jak bych byl normálně ve vaně, jo. Jo. Protože ono jakoby necítí, jste ve slzu. Ale jakmile se začne jak hýbat. Jak je to teplý, ale jakmile se začnete hýbat, cítíte, jak to nejde. A ty fáďo, no. Dobrý, tak když už jsem tady, tak teda musím taky udělat nějaký něco. Nějaký úkol, tak mi nějaký dej. Tome, já jsem ti dala úkol. Který? Já jsem ti přece dala. Že nepotopí svoji čepici do vany. Čepice na. Ty jsi teďka hodila rukou a hodila jsi ten slis po celý koupeli. Čepice na. Tome, ta čepice jde vyprat, ne? No snad jo. Když dáme vyprat to oblečení. To jde vyprat, jako všechno jde vyprat, ale jako normálně můžeš dát do pračky nebo ne? Jo. No tak v tom případě, kde je problém? Já si udělám kohouta ze slizu na hlavě. Oh, to je dobrý nápad. Co si to Tome právě teď řekl? Že udělám kohouta na hlavě ze slizu. Jakože použiješ sliz jako nějaký takovej ten, jak se tomu říká? Gel na vlasy. Přesně tak. A víš, že za tebou je Elza, ale nedívá se na tebe, protože asi je to nepříjemný. Pane bože, co to dělám se svým životem? Tak. Že? Jak to vypadá? Wow, otoč se směrem na nás. Na nás! Úžasný. Ale ta čepice je pořád suchá, jakože. Ne! Nechci ti kazit radost, jo?
Ne, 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 to si neudělala, ne. Tohle je moje nejoblíbenější čepice, ne. Pardon za ten můj smích teda, to je hrozný, jo. Takže dámy a páni, pokud chcete vidět totální selhání systému, tak je to tady. Takhle vypadám já. Nikdy v životě bych nečekal, že budu youtuber, nikdy v životě bych, hele, to, že točíme slizy a to, že děláme různý věci a jíme nějaký jako hnusí koktejly. Počkej chvilinku. Já mám kapsu plnou slizy. Ježiš, fuj. Tak, pokračuj. Jako, hele, chtěl bych říct, že tohleto jsem ve svém životě nikdy neplánoval a nikdy to nebyl můj jako cíl. Ale můžu si to odškrtnout z takového toho seznamu, co bych si nikdy nemyslel, že udělám. Tak to tam přesně teďka mám. Já mám blány. Máš taky blány. Máš blány. No, já mám hlavně špatný plány. Chudák. Podívej se na ní, když tě úplně odslizuju. Fuj, no to je keke, hele, takže čepec si dávám na stranu. Také na zemi. Ta už to vzdala, ano, dál. No a co teď jako? No teďka bych řekl, můžeme že to asi ukončíme a... Já se domů... Já se dománě, jak jsem tam takhle přilepený. Já se nemůžu odechnout. Počkej, ještě jedno. Víš, jakoby já se, to je pod tlak, já se přilepím a pak se chci odlepit. A jak je ten sliz duhej. To je strašně, já tě nejdu, přestaň. Fuuu. Já si myslím, že tohle je konec dnešního videa, fanfáru, víš kam střihnout. Mějte se krásně, uvidíme se příště a co řekneš? Nekoupejte se ve slizech a čau! Tak jo, dámy a pánové, sice už jsme jako, že si řekli, že už se nepůjdeme, ale já jsem se vrátila, protože, sledujte, ten sliz jde normálně nabírat, no má ho naberu, wow, není to hustý? No je to právě, že to je hustý. Mám to v puse, fuj, radši čau.